Bafiky ňufíky, já vás vítám u dalšího videa a to je ze serveru Etomej a budeme si zkusit takový to menší PvP, ukázka věcí a takový, no prostě nuda a nevím co. Možná se nám to i načte. No dělej. Když tak, jestli to někdo hraje, tak bych si s váma i docela rád zahrál. A teď jsme tady. Něco se dostaneme do menu. A šup, dělej, pohyb. Možná zkusím vypnout i nějaký dia, abyste viděli, kolik tak dávám frekem. Jedák nemám nic moc, peněz taky zrovna hodně nemám. Jo, aha, tak mám. No to je jedno. Já potřebuji něco pěkného. Tak můžete vidět, mám ohnivý meč plus 8 a chybí mi žlutý dia. Takže blbý, hodně blbý. Tady mám takový změní, to je na hovno. Jo, když si to takhle to, tak můžete vidět, že tady mám můj jedáček, úplně na hovno. Počkej, toho není. Tady mám můj jedáček, úplně na hovno. Tady mám helmičku. Štít. Sluneční náušnice. Sluneční náušnice má 30 průměrnou škodu navíc. Náramek, úplně na hovno, ale nevadí. A boty krále rybáře. Takže když to takhle to mám, tak to není to tak špatný. To by mě. Zkusím si někým tu. Počkat, co je lepší? Meče štípy. Meče štípy. Ne. Hvanga. A zkusíme si někým tu. Třeba to bylo. Třeba. Tam třeba někým. Nebudeme spamovat. Go. No. Takhle nějak nejde, no, asi tak. A já taky myslím, že to není nejlepší. Kolik dám? No, jeden tak. Jo. A jelikož oni dávají tyhle ninjové, dávají klidně 40k na ten jejich svět, nebo to je? Tak se mi nemůžu. Já to věděl. Já to věděl, že jsem to neví. Tak. Tam mě sundá jak hovínko. No. Jo, jak hovínko. Takže já se teď asi přesunu někam. Ale zkusíme, kolik jde tím sekem. A vím, že budu hrát tak málo, že to ani nebude možné. Nemáš na těko meč? Ne, nemám. Jo, tady mám ještě ten ohnivej. Je to na hovno, nemám tam dvakrát polo lidi. Tady
Tady mám takhle šaman slona, šípy, meče, díky, 6 VB. Pak tady mám šaman, vitalita, šípy, meče, obojence, díky a exekuce. A co to tady je? Ne. A my jdeme zkusit. Ještě jestli je někdo ninja, tak někomu klidně prodám tady ty díky. To úplně na hovno. No, pohoda, dá se to. No. Tak. Možná tam i někoho zabijeme. A počítám s tím, že ne. Jsme takové ne. No takhle debilně. No. Aha, já nemám zavolaný jako. To bude hodně mluví. Mám 10% aby se mi to pomohlo. Což je sakra málo. Ale jdeme. Zkusíme někdo to nic nebude materiálno. No. A tady jste to viděli. Jo, pak ještě tady mám tady toto, dvě ty, tak bych to někomu i dal. Za menší cenu. Můžeš. Ok, až si přivolám koně, tak se to znovu ukážu. Už mám zavlanýho koně, můžeme sekat. A já mu dám nějak málo. No tak aspoň vidíte, kolik mi tak ven. Není to žádná sláva, ale dá se s tím žít. Třeba tady je. Tak zkusíme, co nám padne. Potřebovali bychom nějaký ty žluťásky. A pak ještě něco. Expáku nemám taky málo. No, žlutý jde. Tak jdeme zpátky do města. A nebo jsme se ještě to. Jestli by někdo chtěl ninju nějak 106, nebo jak to bylo, tak mi stačí napsat, já bych vám ho i klidně dal. Nedělá mi to problém. A protože už nevím, nejsou ale na něm věci, ale to bych mohl možná i obstarat. A když doničíme tenhle metin, tak se s váma nějak jakože rozloučím. A ještě hrozně moc děkuju za 3 odběratele. Vím, že jako chlubit se 3 odběratelama není jako nějaký žádná sláva, ale prostě si těch odběratelů vážím, i kdyby jeden, tak prostě super. Takže, no, nebo jo. Jo, a ještě kdo by chtěl do cechu, jak to security, tak bych vám mohl pozvat, myslím. Tady. Jsem někde. Malý levely tady nejsou. Kde jdeme se levely? Tady. Tady jsem já jsem přátelé, takže můžu pozvat nějaký lidi. Což je super. A kdo by teda chtěl do cechu, tak mi stačí napsat a já vás pozvu. Takže čau.